No tak zdravím, tohle je ten vlog, o kterém jsem mluvil, který natočím. To je UVU. Ještě jednou. Zdravím, ty vole, nazdar lidi, ahoj. Tohle video je ten UVU. Ještě jednou, viď. Takže zdravím, tohle je ten uvítací vlog, který jsem říkal, že natočím, takže teď mě tady máte a dám blížené informace, které tak nějak budou spočívat s tím, o čem všechny ty vlogy budou. Tyto vlogy budou probíhat, no já vám to vlastně řeknu, až budu venku. Takže jdeme se na to vrhnout, jdeme ven. Tak, teď jsme tak nějak venku, tady je to okolí, ve kterém teoreticky by se měl být, aby bylo hezky, aby se neřekl, víte co, že jsem celý den doma. No, každopádně, o čem vám tyhle všechny vlogy budou? Tyhle vlogy budou o tom, že každý den od 15. což je dneska, každý den budu natáčet něco, vymyslím nějakou píčovinu, kterou vám budu ukazovat a vy si budete dělat, že vás to baví. Nebo možná vás to i bude bavit. No a když už jsem u toho, tak jsem přemýšlel, co pro vás můžu udělat, abyste měl nějakou tu tendenci to sledovat, protože proč byste sledoval nějakého píčuse, který natáčí jen tak random videa, jo? Tak mě napadlo, co kdybyste se některých videí i zúčastnili. No, tohle je uvítací vlog, kde chci, abyste každý z vás si nějakým způsobem interaktoval s tímto videem. Takže napište do komentářů vaše jméno na Instagramu, na TikToku, mě to je jedno. Napište to, volajkujte a šerujte. Ten, kdo vás napíše, se může zúčastnit dalšího vlogu. Když nad tím tak přemýšlím, tak ono teoreticky ten vlog je docela hovnu, protože k čemu kurva je uvítací vlog. Nevím, jestli vidíte tady sluníčko, jak se přesuneme jinam. No, takže na první vlog mi to přijde docela dobrý, máte takový základní informace a já už jenom můžu doufat, že se budete koukat, protože pokud ne, budu to natáčet jen tak pro prdel. Pičo, tak já si budu mít vzpomínku, víte co? Dobrý lidi, hele, já doufám, že vás tohle video aspoň trošičku bavilo, doufám, že se budete těšit. Hoďte mi ten odběr, ať vidíte, co budu vydávat a já se na vás budu těšit, doufám, že vás moje videa budou bavit. Tak jo, mějte se krásně, šerujte to a mějte se pěkně. Ahoj.